Já když jsem se o tom záměru dozvěděl, tak jsem kontaktoval všechny ředitelky a ředitele mateřské školky, abych se dozvěděl, jak je to s tím problémem nevyhovujícího technického stavu. Dozvěděl jsem se, že se ve školkách vyskytly různé problémy, které byly postupně vyřešeny. Současný stav je tedy podle mého zevrubného zjištění takový, že jedna školka potřebuje zvláštní vchod za cca 300 tisíc, další školka, o té tady byla řeč, potřebuje digestoř a opravit podlahu. To by se ale muselo udělat zřejmě i tehdy, když se bude ta kuchyň přestavovat na výdejnu. Třetí školka sice měla letos projít generální opravou za 1,5 milionu, ale kdyby se tato oprava neudělala, tak by údajně mohla v současném stavu vařit dál. Další školka má kuchyň zcela novou. Jen ředitel základní a mateřské školy Myslbeková s centrálním stravováním mateřských škol souhlasí. A to zřejmě proto, nebo protože mu tak odpadnou starosti o jídlo pro mateřskou školu. Jsem přesvědčen, že teda není bezprostřední potřeba investovat peníze ve výši 6 milionů korun, a to ani rozloženě v horizontu několika let. Ekonomika je zcela jistě důležitá, ale myslím si, že tady na prvním místě jsou naše děti, jejich zdraví a jejich stravovací návyky. A jako zásadní tady vidím zachování správného způsobu stravování našich dětí. Nejsem odborník na stravování ani na zdravou výživu, ale již po krátké konzultaci s odborníkem mi je zřejmé, že plánovaných více jak 500 jídel několikrát denně se nedá vařit bez polotovaru. Výrobci polotovarů berou školní kuchyně útokem a jejich obchodní zástupci již počítají s obrovskými dodávkami svých výrobků. Proces výroby jídel v takovýchto centrálních kuchyních není kuchařina. Ztrácí kreativitu a stává se pouhou chemickou výrobou. Jídla nemohou být čerstvá a transport jídlu neprospívá. Nepodléhejme prosím uměle vytvořenému strašáku o nutnosti dokonalé hygieny, který nahrává nadnárodním společnostem. Je to něco podobného jako strašák z globálního oteplování nebo tlak na nutnost přijetí eura či zákaz nových vinic na Moravě. Ostrovská KDU-ČSL má ve svém volebním programu zlepšení stravování ve školních jídelnách, protože nejsme spokojeni se současnou kvalitou, kterou zapříčinil centrální systém. Kategoricky nesouhlasíme ani se zavedením stejného systému v mateřských školách. Proto navrhuji usnesení, že zastupitelstvo města nesouhlasí s realizací záměru centrálního stravování v mateřských školkách v Ostrově. Děkuji. Já děkuji panu Poledníčkovi. Další se do rozpravy přihlásil pan Matíka. Pardon, pan Mareš. Děkuji za slovo. No, možná už jste mi skoro na všechno odpověděli. Mě tady spíš zajímá, než že tady brojíme nebo nebrojíme proti stravování, jestli bude centrální nebo nebude. To asi taky nedokážu tak posoudit. A nevím, jestli opravdu, když jsem z jedné strany slyšel, že jedna paní ředitelka, nevím teda s kým, v té komisi byla tam, kde je nějaký vyvařování centrální, a bylo tam všechno v pořádku, protože přeci nemůžou pro mateřskou školku vařit nebo stravovat děti tak, že to je špatně. Tam jsou ty předpisy přísnější a přece já si nemůžu představit, že by je někdo porušoval jenom proto, že by vařil třeba jinde. Ale dobře, vždycky, když se něco nového ve městě chtělo zřizovat, tak byla k tomu nevůle, bez ohledu na to, jestli jsme zjistili, že to nemůžeme zjistit teď, že během těch 14 dnů, jestli to je špatně nebo dobře. Mě zajímá jiná věc, že tady předřečníky i pan inženýr Poledníček, ten to měl dobře připravený, se dozvídám, jakoby najednou, že není potřeba rekonstruovat jídelny nebo vývařovny ve školkách. Ještě nedávno, řekl bych, že i pan inženýr Bureš, když byl starosta, tak prosazoval, aby se rekonstrukce těch jídelen, nebo pardon, těch kuchyní
prostě, jak to mám nazvat, stavebně neflikovalo, ale aby se ta rekonstrukce udělala tak, jak má být, aby ta rekonstrukce byla na dalších 20 let v pořádku. Vždy je špatně, jak si něco rekonstruovat, nebo tam přidávat, jak se i dočítám v těch peticích, že stačí někde upravit podlahu a někde digestor. Tak přece někdo musel posoudit stavebně a z hygienického hlediska a z dalších, jestli to potřebujeme nebo nepotřebujeme. Ale proto se podivuji, že jaksi najednou se dozvídám, že nepotřebujeme rekonstruovat školní vývařovny, vývařovny v mateřských školách. Takže tam asi by se měl k tomu vyjádřit odborník nebo někdo ze správy majetku města nebo prostě někdo z odboru a jasně nám říct, jak potřebujeme nebo nepotřebujeme tu rekonstrukci jednotlivých vývařoven v těch mateřských školkách. Myslím teda, že to bude v těch čtyřech, které taky nejsou nový, že? A jak si ta rekonstrukce se musí udělat jaksi od podlahy, čili z jednoho místa až do toho posledního, aby se tam nemuselo už nikdy zasahovat podle nevím čeho, nových vyhlášek, nových změn a nových předpisů. Takže tam asi bych já viděl to první, jestli na to mi někdo dokáže dneska odpovědět, jak je to z dnešního pohledu s tou rekonstrukcí těch vývařoven ve školkách. Děkuji. Já také děkuji panu Marešovi. Já jenom to malinko doplním k tomu vstupu pana Poledníčka. Pan Poledníček tam mluvil právě o té podlaze, například v té Krušnohorské. Jak já jsem, protože četl z té své přípravy, jak já jsem ale řekl, když se bude měnit ta podlaha, tak se bude muset vyměnit ta kanalizace. To znamená, že to není jenom o těch několika metrech dlažby, která se tam vymění, ale bude se muset rozkopat i ta kanalizace, která tam je, já nevím, jak ta školka je stará, tak od té doby. Jen tak mimochodem, ještě k tomu vstupu pana Poledníčka, schvalovali jsme rozpočet a v tom rozpočtu je opravdu na dvě školky 1,5 milionu na rekonstrukce kuchyní. Zeptám se, proč se teda o to nezajímala předtím, že jo? Jestli je to drahý, levný a tak dále. Ale teď přidám slovo vedoucímu odboru správy majetku města, jestli by teda odpověděl na ty dotazy, které se týkaly spíše nějakého toho technického či projektového zaměření. Děkuji, dobrý den. Budu stručný. Mluvila v minulém roce při přípravě rozpočtu na rok 11. Bylo původně plánováno s rekonstrukcemi 4 kuchyní. Proti tomu neměl nikdo nic. To bylo v prvním čtení. Tato rekonstrukce byla odsouhlasena i ředitelkami mateřských škol. Neměli námitek, proč by taky, že jo? Pak, že mi někdo zrekonstruuje moje pracoviště. Do dalšího čtení to vzhledem k omezeným finančním prostředkům bylo redukováno na 2 školky v roce 11 a 2 školky, že by šly v roce 12. A v tom je jádro pudla. Ty rekonstrukce by proběhly bez jakýchkoliv problémů. Školka by byla pěkná, i kuchyně by byly pěkný, teda doufám. Ale vstoupila tu otázka centrální vývařovny. A o tom je řeč. Ne o tom, jestli ta rekonstrukce je drahá nebo není drahá. A stávající stav kuchyní je takový, jaký je. Členové rady, myslím, jsme tam byli všichni, a nese to určitý cejch doby, kdy ty kuchyně vznikaly. Vemte, že ty objekty jsou 50 let starý. A samozřejmě musím dát zapravdu ředitelkám, že se tam dá normálně vařit dál. My máme odstranění závad vyplývajících z hygienických kontrol, který provádí správa Karlovarská. A ta je poměrně přísná. Ale tím nemůžu říct, jako správce neříkám, že to je stav ideální. Je to, že to vyhovuje. Trabant vás taky odveze, že jo? To je asi k tomu. Pokud máte nějaký specifický dotazy, já
jsem se nemohl připravit, protože petic jsem neviděl, ani námitky, ale není problém zodpovědět písemně. Děkuji panu Pálovi a s technickou se přihlásil pan Poledníček. Já jsem chtěl jenom reagovat, že cílem mého vystoupení nebylo brojit proti rekonstrukcím kuchyní, ale brojit proti centrální vývařovně, jejíž záminkou nebo důvodem by měly být vysoký náklady na rekonstrukci kuchyní. Myslím si, že by se měl zůstat stávající stav a kuchyně opravit tak, jak budou peníze. Děkuji za doplnění a pan Matějka se přihlásil do rozpravy. Dobré odpoledne. Já rozhodně nechci zdržovat toto jednání, ale chtěl bych sem říct asi několik málo věcí. Za prvý, toto přeci v žádném případě nikdo z nás nemůže myslet vážně, aby jsme zhoršili ten stav, aby děti jedli hůř. To je za prvý. Za druhý, jestli ty kuchyně se rekonstruují, samozřejmě musí se rekonstruovat. Pokud tam budeme chtít vařit, musíme to rekonstruovat. A to, že kolega Poledníček najednou do toho začne tahat KDU ČSL a jejich usnesení, prostě to já neberu. Určitě KDU ČSL bude mít i usnesení na to, že se opraví kulturní dům. A podle mě, samozřejmě, že ta kultura by se dala provozovat dále v tomhletom prostředí, jaký je, a dala by se určitě provozovat ještě další léta. A to se dostáváme zpátky ke kinu, do který dáváme peníze, a rovněž tak to kino by probíhalo dál. A věřte mi, že určitě vaše KDU ČSL by souhlasilo s tím, aby se teda udělala rekonstrukce Domu kultury. Tak, co se týče toho poptávkového řízení, prosím vás, je to řízení poptávkový, to znamená, že se oslovili certifikované firmy, které jsou v současnosti na trhu, který tyto služby již provádí. Oni nám navrhnou, za jakých podmínek by toto prováděli, a my se budeme rozhodovat, jestli ano, jestli za těchto podmínek ano, po případě s nima samozřejmě jednat. To znamená, že i když 25. nebo kdy je rada 24. dostaneme 2, 3, 4, 5 nabídek, tak teprve určitě na té radě neřekneme, školní nebo ta předškolní stravování v Ostrově bude provádět tato a tato firma. To rozhodně nebude 24. takto známý. 24. se můžeme maximálně rozhodnout, že teda v tom poptávkovém řízení budeme pokračovat s tím, že budeme jednat s některým uchazečem, po případě, že s ním jednat nebudeme. Děkuji panu místostarostovi a do rozpravy se přihlásil pan Bílek. Já dvě věci, já nejdřív, co tady zaznělo. Já teda jako radní jsem se minulý týden dověděl na radě, že teda do rekonstrukce těch jídelen nám za prvé tlačí hygiena, za prvý. A za druhý teda, že samozřejmě pokud by teda jsme se rozhodli pro centrální vývařovnu, takže by byla ještě nějaká ekonomická úspora. Pak teda nerozumím tomu, že...